Dobrý den, vítám vás u dalšího vydání magazínu věnovanému městu Lanškroun. Vždy začínáme přehledem nejzajímavějších událostí od minulého vydání a ani tento magazín nebude výjimkou. V bývalém společenském domě zůstal trezor bez klíčů. Jeho obsah odhalil trezorový technik Josef Radla. Na březích rybníku Krátký opět soupeřili rybáři. Ti v průběhu závodu vylovili stovky ryb, všechny ale vrátili zpět do vody. Bývalý byt po školníkovi v prostorách základní školy Smetanova prošel rekonstrukcí a nově zde bylo otevřeno rodinné integrační centrum. To poskytuje pomoc dětem i dospělým s autistickou poruchou. V sále zámku se konala chovatelská přehlídka trofejí zvěře ulovené v roce 2016. K vidění zde bylo několik stovek. 1. máje se konal tradiční majáles studentů gymnázia. Slavnostně byl zahájen na náměstí Jana Marka Marků. Poté průvod masek obešel centrum a končil opět na náměstí, kde byl připraven doprovodný program. Most nedaleko autobusového nádraží se dočkal plánované rekonstrukce. Důvodem oprav je špatný stav jeho konstrukce. Areál střední školy zemědělské a veterinární hostil další ročník akce Den školy a současně také tradiční jezdecké soutěže o hliněný pohár. Ve velké zasedací síni městského úřadu se sešli podnikatelé s úředníky. Řešilo se například zaměstnávání cizinců nebo novely živnostenského zákona. Přes polního běhu u rozhledny Kipuš se zúčastnilo téměř 150 žáků ze základních škol z města i okolních obcí. S různými připomínkami již není nutné chodit pouze na služebnu městské policie nebo radnici. Nově lze přání či stížnosti předat vedení města i skrze schránky důvěry. V druhé polovině roku ve městě proběhnou plánované rekonstrukce dvou ulic, konkrétně Rybniční a Vančurovy. V okolí zámečku se opět po roce běhalo. 36. ročníku běhu do vrchu se zúčastnilo skoro 300 běžců v několika kategoriích. Udělej si sám dvě, kutilství v Československu před rokem 1989, tak byla pojmenována jedna z výstav v Městském muzeu. Základní škola Smetanova uspořádala na stadionu Romana Šebrleho třetí ročník atletických přeborů žáků základních škol. Letos se jich zúčastnilo 8, včetně jedné školy z Výprachtic a jedné z Polska. Na květovém jednání zastupitelstva se kromě dotací, rozpočtových opatření či prodeje pozemků rozhodovalo o umístění sochy Kajícníka od autora Matouše Háši. Ta po jednání zůstala na svém původním místě před křížem u kostela svatého Václava. Zastupitelstvo schválilo rozpočet 1 milion korun na výstavbu dvou dřevěných mol na přírodním koupališti u Dlouhého rybníka. 47. ročníku čtyřetapového cyklistického malého závodu míru, který startoval na náměstí Jana Marka Marků, se zúčastnili jezdci z Česka, Slovenska, Polska, Německa i Maďarska. Základní umělecká škola Jindřicha Pravečka se zapojila do celostátní akce ZUŠ Open a spojila ji s oslavami 70. výročí od založení školy. Slavnostní gala večer se konal ve sportovní hale Boži Modrého. Opět po roce se konal festival dechové hudby Pravečkův Lanškroun. U zámku zahráli 4 orchestry. Žáci základní školy Smetanova uspěli v soutěži Srdcem spolu. Školní fotbalový tým Smetanáčci vyhrál 2. místo a tým Smetanka starší 1. místo. Střední škola zemědělská a veterinární se opět stala dějištěm akce Chlaďas neboli kvalifikace na národní finále soutěží chladnokrevných koní. V sále zámku se uskutečnilo ve čtvrtek 25. května další jednání zastupitelstva. Na jeho programu bylo mimo jiné hlasování o přemístění sochy Kajícníka ze stávajícího místa na náměstí Alojze Jiráska. Po zahájení byli přítomní obeznámeni s průběhem jednání rady města a s činností městského úřadu. Zastupitelé byli mimo jiné seznámeni se zavedením 12 dnů home office pro úředníky, tedy práci z domova. V rámci rozpočtových opatření se především diskutovalo o kulturním domu. Město již dříve zajistilo úvěr, ze kterého mělo být letos vyčerpáno 10 milionů. Se blížíme k vybrání dodavatele a budeme znát cenu v dohledné době, tak proto jsme na tomto zastupitelstvu navýšili částku 10 milionů, která byla v rozpočtu o 80 milionů. A
to je částka 90, kdy předpokládáme, že ji profinancujeme v letošním roce. Tímto tedy nebude navýšen rozpočet města pro rok 2017 a opatření bylo 15 hlasy schváleno. Zastupitelstvo dále schvalovalo poskytnutí dotací na podporu sportu a kultury. Na program se znovu dostal prodej pozemku v ulici TG Masaryka, kde má stavební firma zájem postavit bytový dům. Tento bod byl po delší diskuzi odložen na červnové jednání. Dále byly do vyhlášky o nočním klidu doplněny další výjimky a byla také schválena vyhláška regulující používání zábavní pyrotechniky. Závěrečným bodem jednání bylo rozhodnutí o umístění sochy kajícníka, která je v současnosti instalována před křížem u kostela svatého Václava. Tu vytvořil v rámci loňského Hlina Festu Matouš Háša. Umístění vyvolalo diskuzi zastupitelů i veřejnosti. Jedním se zdá být prostor před křížem vhodný, druhým ne. Na tomto zasedání neprošel ani návrh usnesení ponechat sochu na svém stávajícím místě, ani její přemístění do rajské zahrady. Prošel návrh usnesení zrušit usnesení zastupitelstva z prosince, které říkalo přemístit sochu do neutrální zóny a pak nad ní diskutovat. Poměrně dost se to vyhrotilo, jak ve veřejnosti, tak jak jsem slyšela v radě i tady v zastupitelstvu, věnovali jsme se tomu poměrně dost času. Nakonec vlastně se ale jako nerozhodlo o ničem. Socha kajícníka tak zůstává na stávajícím místě. Další jednání zastupitelstva se uskuteční 28. června. Zastupitelé na svém květnovém jednání schválili rozpočet pro stavbu MOL na místním přírodním koupališti u Dlouhého rybníka. K realizaci projektu by mělo dojít ještě letos v létě. Návštěvníci Lanškronského koupaliště se mohou v létě těšit na novinku. Dříve zde bylo umístěno dřevěné molo a uprostřed rybníku jakýsi altánek. Ty umožňovaly koupajícím lepší přístup do vody. Na tuto tradici se letos naváže. Budou postavena dvě nová mola. Plánujeme k umístění dvou mol nových. První molo bude ve tvaru T, bude mít dílku 18 metrů a bude ukončený platformou 6x6 metrů. Uprostřed rybníku bude platforma 6x6 metrů s možností sedátka. Zastupitelstvo města na ně schválilo při svém květnovém zasedání rozpočet ve výši 1 milion korun. Na tomto jednání také hovořili o realizaci projektu, ke které by mohlo dojít už na začátku července. Obyvatelé města mají od května možnost své připomínky, přání či stížnosti předat vedení města nově i skrze schránky důvěry. Ty jsou umístěny na dvou místech ve městě, konkrétně v Seifertově ulici a Lorencově aleji. S různými připomínkami již tak není nutné chodit na služebnu městské policie nebo radnici. Vnímáme, že mnoho věcí, které lidi trápí, se k nám nedostanou a proto to je jedna z možností. Například seniori, kteří nemají internet, pro ně je to určitě dobré řešení a je to pro ně přínosem. Doufám, že to nebude mnoho anonymů nebo mnoho zbytečných sdělení. Byl bych rád, kdyby to byly připomínky na konkrétní místa v Lanškrouně, co je třeba zlepšit. Schránky budou na svých pochůzkách kontrolovat strážníci městské policie. Výběr schránek důvěry bude v režimu jednou týdně. Budou se ho účastnit vždycky dva příslušníci městské policie nebo nějaký pracovník ze samosprávy. Každý podnět, který strážníci ve schránce naleznou, bude také evidován. Na ty, na které bude možno odpovědět, na ty odpovíme, na ty, které nebude třeba odpovědět, ale bude třeba možnost něco zlepšit, tak samozřejmě to probereme. Anonym posoudíme podle závažnosti, pokud třeba bude někdo upozorňovat na páchání trestného činu nebo přestupku, tak určitě to prověříme. A případné podezření na trestný čin předáme policii České republiky. První podnět se prostřednictvím nových schránek v městské policii již dostal. Se našel jeden dopis obyvatele města Lanškrouna a tam byla vlastně taková ne stížnost, ale žádost kvůli parkování velkého nákladního automobilu u školky mateřské. Jak budou schránky využívány a co se v nich bude objevovat, ukáže až čas. V bývalém společenském domě zůstal po demolici historický trezor. Byl zamknutý a po klíči se slehla zem. Ve středu 19. dubna ho město nechalo otevřít. A co v něm bylo? Dozvíte se v reportáži. Nikdo netušil, co v tomto trezoru mohlo být, ani to, kdy byl otevřen naposledy. Mohlo v něm být úplně cokoliv, nemuselo tam být ale vůbec nic, proto byl povolán zámečník. Je tam rozhovorový systém, který je ještě hlavním zámkem a dva pojistné zámky, které vám určují sílu toho
zamčení. Otevřít se ho podařilo bez vrtání. Obsah trezoru nakonec přítomné překvapil. Byl v něm talíř vyrobený za dob Československa, sklenice a krabice. V té bylo například razítko a stravenky platné od roku 1998. Bylo to z doby vlastně porevoluční, nicméně budeme pokračovat v tom, že zrekonstruujeme trezor nebo opravíme trezor do původního stavu a budeme se snažit ho vrátit zase do Langrovy vily. I když v něm nebyly cennosti a otevřen byl v době nedávné, sám o sobě má cenu. Domníváme se, že ten trezor mohl koupit i původní majitel Langrovy vily. Nyní se tedy bude pátrat po historii trezoru a datu jeho výroby. V prostorách základní školy Smetanova nově najdete kontaktní místo rodinného integračního centra. To mělo být uvedeno do provozu už loni. Potom se posunul termín na únor letošního roku a nakonec bylo otevřeno 27. dubna. Pásku při slavnostním otevření společně přestřihli zástupci města, Pardubického kraje, školy a rodinného integračního centra. Samotné centrum už ale mělo být podle plánu několik týdnů dokončeno. Jsme zjistili, že je možné čerpat dotaci na zřízení takovéhoto centra, takže o to jsme se pokusili, takže ta administrativa, která s ním byla spojená, zapříčinila tu prodlevu a další okolností bylo to, že jsme tady měli některé více práce, které vlastně protáhly ten termín otevření. Bude zde poskytována pomoc rodinám s autistickými dětmi i dospělým osobám s autistickou poruchou. Ti potřebují speciální výukové metody a pomůcky. Dětem předkládáme různé druhy úloh tak, aby to šlo co nejvíce zrakem, aby měli nějakou strukturu, aby byly individuálně přizpůsobeny konkrétnímu dítěti. K tomu slouží například výměnný obrázkový systém Vox. Já jsem velmi rád, že kontaktní místo rodinného integračního centra vzniklo právě v Lanškrouně. Popřál bych centru, aby našlo hodně spokojených klientů a mladí děti s autistickými poruchami, aby se zde cítili velice dobře. Na novém pracovišti jsou nyní poskytovány 3 služby pro autisty. V areálu střední školy zemědělské se konal v sobotu 6. května další, již 18. ročník akce s názvem Den školy. Mimo něj měli návštěvníci možnost shlédnout i 37. pokračování tradiční jezdecké soutěže Ohliněný pohár. Pro návštěvníky dne otevřených dveří byly připraveny různé celodenní programy. Lukostřelba, jízda traktorem, jízda v kočáru, právě to parkourové skákání, předhlídka plemenných zvířat. K vidění bylo ale také drobné zvířectvo, zemědělská technika nebo nový kravín. Jednou z hlavních událostí v rámci dne školy byla dražba plemenných zvířat. Po jejich představení následovalo samotné dražení. Mezi tím představením si zájemci vyzvednou terčíky dražební, zloží kauci a tím se vlastně slumně zavážou s námi, že vstupují do té dražby a bude se dražit, bude se licitovat, bude se přidávat po 1000 korunách nad vyvolávací cenu. Cena první jalovice, kterou předvedli studenti místní zemědělky, se z vyvolávací ceny 59 000 korun vyšplhala až na 83 000. Poté následovaly ještě další dražby. Na nedalekém kolbišti jezdeckého klubu v tu chvíli probíhal 37. roční závodu Ohliněný pohár. Dneska je tady zhruba 130 hlášených startů, což by mohlo být nějakých 70 koní. Protože každý kůň může startovat až dvakrát v ten den. Podmínky jsou dobrý, nepráší to, ani to není nějak moc nakropený, takže to není hluboký, takže si myslím, že se mohlo skákat velice dobře. Po prohlídce tratí se jezdci vydali soutěžit. Každý soutěži hodnotíme způsob, jakým jsou ty nebo oni ne tak způsob, jakým jsou překonaný, ale jestli skočí tu překážku ten kůň, musí skočit v předepsaném pořadí, v předepsaném tempu, musí projít startovní a cílovou čáru a tam se mu měří čas. Vítězem letošního ročníku závodů Ohliněný pohár se stali Roman Falta s Kokoskou. Festival dechové hudby Pravečkův Lanškroun se poprvé konal v roce 1977. V letošním roce tak oslavil 40. výročí své existence. V neděli 4. června zámeckým nádvořím zněla hudba 4 orchestrů. Tento festival je již v kalendářích příznivců dechové hudby stálicí. Festival dechových hudeb Pravečkův Lanškroun je tradiční akcí pořádanou kulturním centrem, o čemž svědčí letošní jubilejní 40. ročník, ze kterého by měl určitě zasloužilý umělec a čestný občan města Lanškrouna Jindřich Praveček radost. Prvním, kdo se návštěvníkům představil, byl dechový orchestr Malá Hana. Soudí mě se ptám, na to se ptám.
se specializujeme, nebo naším takovým kredem je hrát světové skladby, skladby světových skladatelů, jako je třeba Jakob Dehan, Keith Fleck, Albert Kettleby, ale samozřejmě jsme v Lunch Crowně a na festivale Jindřicha Pravečka, takže zazněla i Maminčina pohádka v našem podání. Druhým vystupujícím tělesem byla dechová harmonie Letohrad pod vedením dirigenta Josefa Pilného. Polovinu festivalu obstarali dechové orchestry Štramberg a Hradec Králové. Tečku za letošním ročníkem udělal závěrečný monster koncert. Městské muzeum si pro své návštěvníky připravilo výstavu pojmenovanou Udělej si sám dvě a nepkutilství v Československu před rokem 1989. Novou výstavu, jak bývá zvykem, zahájila slavnostní vernisáž v sobotu 20. května. V jejím úvodu zaspíval Lančkrounský ženský pěvecký sbor a ředitelka muzea Marie Borkovcová návštěvníkům výstavu představila. Na vernisáži byla přítomna také herečka Kateřina Kalendová, manželka již zesnulého Přemka Podlahy, známého moderátora televizního pořadu Prokutili. Myslím si, že Přemek Podlaha by si sednul na každý z těchto udělátek. A já jsem přivezla z archivu receptáře, tedy Podlahova receptáře, také několik udělátek od diváků a příznivců. Receptáře. Jednotlivé vynálezy československých kutilů poté návštěvníkům prezentovala a oni měli za úkol uhodnout, k čemu ono zařízení slouží. Na samotné výstavě jsou ale k vidění hlavně exponáty ze soukromé sbírky Milana Říhy, která čítá 370 kusů. Najdete zde vlastně výrobky amatérských kutilů, které jsou určeny pro domácnost, také pro zahradu a dílnu, které si právě vyráběli kutilové v době totalitní v bývalém Československu. Budou diváci a návštěvníci překvapeni, protože snad kromě kosmické rakety, která by zlétla do kosmu, a kdo ví, jestli nějaký kutil tajně něco takového nevytvořil a neposlal, tak je tady úplně všechno. Traktor, sekačky na trávu, rychlovarné konvice, zapalovače na cigarety a tak dále a tak dále. Myšlenka sbírat takovéto exponáty vznikla na abiturientském srazu se spolužáky z průmyslovky po 30 letech. Z toho, co kutilové vyrobili, tak se domnívám, že pořád nejzajímavějšími věcmi jsou traktory. Jsou to ty české slepence, kde na příklad převodovka je z Moskviče, volant je z MBčka, motor je ze skutru a tak dále a tak dále. A každý ten kutil uměl tyto věci skloubit a spojit dohromady tak, že to opravdu fungovalo a do dneška jezdí. Výstavu je možné navštívit až do 20. srpna letošního roku. U rybníku Krátký se sešlo v sobotu 22. dubna na stovku dospělých rybářů, které čekaly tradiční závody. V jejich průběhu byly uloveny stovky ryb. Potěšující je, že se všechny vrátily zpět do vody. Příznivci rybaření se sešli již v brzkých ranních hodinách a soutěžní klání měli závodníci rozdělené na dva poločasy. V závodu se účastní 94 závodníků, 3 závodníci z polského Dzierżoniowa, 1 závodník ze Slovenska a 1 závodník z Ukrajiny. Ryby prý tentokrát příliš nebrali. Běžně je možné v rybníku Krátký chytit především kapra, cejna nebo amura. Lze prý ale také ulovit sumce, štiku nebo candáta. Vybavení potřebné k úspěchu volil každý podle svého. Mám tady 4 prty, 2 plavačkový. Dva kaprový, námlady, extrudy, masný červy, bojlís a krmitkový směsi různý. Ryby jako kapr, štika, candát, lín nebo třeba amur přinesli soutěžícím bod za každý 1 cm délky úlovku. Pokud závodník chytil takzvanou bílou rybu, tedy třeba plotici nebo cejna, započítal se mu pouze 1 bod za kus. Největší vylovenou rybou byl tentokrát kapr dlouhý 73 cm. Je to zážitek, my takového kapra na prutu, je to... Je to nádherný, no. Na to, že jsem chtěl odsud odejít, no, že pršelo, tak jsem rád, že jsem zůstal. Radek Šula se nakonec umístil na 10. pozici. Třetí příčka patří Lukáši Fitznerovi z Lančkrouna s 310 body a o pouhý bod víc získal jeho strýc Jiří Fitzner. První místo získal Tomáš Funěk z Loštice 428 body. Pod rozhlednou Kipuš u lančkrounských rybníků se konal ve středu 10. května běžecký závod žáků. Zapojili se do něj základní školy z města i okolních obcí. Přes 140 dětí se zúčastnilo přespolního běhu v Kipuši, kde na ně čekal členitý terén. Jednotlivým kategoriím, kterých bylo 17, byla přizpůsobena délka závodu. Běželo se v 6 délkových tratích. Ti nejmenší zdolávali trať dlouhou 200 metrů a ti nejstarší, tedy žáci 9. tříd a prvního ročníku středních škol, pak 1200 metrů. V dalších 5 kategoriích soutěžili handicapovaní žáci. Nejhorší bylo asi do toho kopce, jsem nemohla už.
A pak ta modrá, to už byl poslední, to kratší kola. Tak to už bylo pak taky těžké docela na to rovince. První kolečko bylo hodně dobrý, akorát na konci ten finish už mě hodně bolely nohy. V tomto přespolním běhu nebyl důležitý čas. Záleželo pouze na průběžném pořadí v rámci své kategorie při proběhnutí cílem. Jedním ze šťastlivců, kteří si odnesli zlatou medaili, byl Lukáš Majer. Vyhrát je dobrý pocit a běželo se mi dobře. Nestrácel jsem prvního, takže to bylo trošku jednodušší. Nejvíce dařilo běžcům ze základní školy Horní Čermná. Ti doběhli jako první hned ve čtyřech kategoriích. Zlaté medaile si ale odnesli také závodníci ze základních škol Dobrovského, Alojze Jiráska, Smetanova, z Rudoltic a Žichlínků. Cílem je to, aby děcka ze základních škol měl nějaký pohyb a nějakou účast na závodech v běhu přespolním. Další školní závod se v Kipuši poběží 11. října. A sportem se i rozloučíme. Na lehkoatletickém stadionu ve středu 24. května změřili své síly žáci z prvních až pátých ročníků nejen z místních základních škol, ale i školy Jindřicha Pravečka z Výprachtic a z partnerské polské školy. Přes 240 dětí z 8 základek se sešlo na stadion Romana Šebrleho, kde se konal třetí ročník atletických přeborů. Letos poprvé se můžeme i pochlubit účastí z mezinárodní účastí z Polska. Přijeli jsme z 9. základní školy z polského Dzierżonowa do naší partnerské školy v Lanškrouně. Na dnešních závodech máme 12 našich žáků, kteří se přijeli pobavit se svými kamarády z partnerské školy. Připraveno bylo několik atletických disciplín. Skoku dalekém, běhu na 60 metrů a vytrvalostních bězích, které jsou vlastně rozdělené podle věku dětí. Takže nejmladší běží 400 metrů a ti nejstarší 800 metrů. A nechyběl ani hod do dálky. Přitom každý závodník absolvoval jen některé aktivity. Já jsem soutěžila jenom v skok do písku a tam je můj rekord nějak 4 metry. Soutěžil jsem ve skákání a to je můj nejoblíbenější sport. Soutěžil jsem do skoku do dálky a na osmistovku. V každé disciplíně a kategorii byly vyhlášeni 3 nejlepší sportovci. Celkem si medaile odneslo 84 dětí. V hodu do dálky byl nejlepší Adam Daniel ze základní školy Dobrovského, jehož míček dopadl až ve vzdálenosti 43,98 metrů. V běhu na 60 metrů si vedla nejlépe s časem 8,63 Luisa Klementová ze základní školy Alojze Jiráska. Ve skocích do dálky pak ostatní překonala Tereza Hamplová rovněž ze základní školy Alojze Jiráska. Ta doskočila do vzdálenosti 3,95 metrů. Nejlépe si vedla škola Dobrovského. Tam putovalo 25 cenných kovů. 24 medailí pak získala škola Alojze Jiráska a co do počtu získaných kovů, byla na třetím místě škola Smetanova s 10 medailemi. Jsme na konci. Více reportáží už se nám do červnového vydání nevešlo. Další magazín s událostmi z Lanškrouna to bude v závěru letních prázdnin v premiéře 19. srpna. Do té doby naviděnou.